Tak. Dobrý večer. Já vidíte, mám s nějakou na výdělky, která opravdu funguje. Jo, tady vidíte, že už mám nějakých 10809, jo, na vyčerpání, buď poslání na konto nebo na kredit, konto na PayPal, mám 405 rublů. No, teď si ukážeme několik věcí. Začneme. Jestli můžete kupovat ptáčku. Tady. Tak, teď vám to vysvětlím. Tady toho červeného, zeleného, žlutého a bronzového dostanete automaticky při registraci. Červeného si musíte koupit. Poradím vám jak. Nejlepší je to přes bitcoiny. Stojí to 339 korun, dostanete 200 000 rublů, rublů ne, ale stříbrných. No a za to si můžete koupit vlastně tady toho ptáčka. Potom za ten zbytek si můžete koupit třeba jako tady tohoto a třeba tři tady. No. Pokud si koupíte tady toho červeného, automaticky se tady ten superbit odkryje. Takže vidíte, že přímo, že už nevydělává stříbrné, ale jde, jo, on vydělává stříbrné, ale ty jdou přímo do peněženky, takže tady toto máte za hodinu, 210. Když to propočítám krát 30, za celý měsíc, jde mi nějaké číslo, to číslo vydělím žádná celá 34 a jde mi zhruba asi 30 tisíc výplata každý měsíc na konto. Poradím, stačí jednou týdně se zajít, prostě tady, jak vidíte, ty ptáčky vydělávají, že jo, vajíčka vlastně snáší. Tady, když dám ten X, tak vidíte, že těchto 12 mě vydělá za 10 minut 13, těchto 6 mě vydělá za 10 minut 71, těch 7 mě vydělá za 10 minut 419, ale vždycky musíte ubrat tady tohleto desetinné číslo, takže ten udělá 1, ten udělá 7, ten 41, ten 30 a ten 150, prostě za 10 minut. Jo? Tak, teď si ukážeme, je, že si to hodíme do tohoto, když si to zhodíme vlastně na prodej, tady si nám to ukáže dole. Jo, takže teďka bych ještě chtěl prodat, takže teď to vidíte, jo, že tady ta desetina čárka je docela na dvě, takže tady bude 0, 0 za 10 minut, jo, tady se jenom nějaké obázky, to na co se nedívám, tak si dělám až tohoto. Dál o to připíme. Takže 4, 3 a 16. No, tady mám 420, tak tady mám nějakých 10844. A na to budu, jak to prodám, tak vidím, že mi tady naskočilo 41 a tady bylo 427. Nemusíte se této hry bát. Tady ten bonus vám každý 24 hodin dá od 10 do 100. Stříbrných. Nemusíte se opravdu ta hryba opravdu vypát. No, mám to zkoušený, hraju to už několik měsíců, každý měsíc, který si tam mám. První měsíc jsem sice investoval hodně, abych ty ptáčky měl, ale pokud investujete, tak se vám to za měsíc a půl hodně rychle vrátí, potom musíte to vydělávat, vydělávat. No, tady když se podíváte, tady to můžete spočítat, že tady těch stříbrných, on ty ptáci vydělají, abyste si mohli koupit vajíčka, je 18, jo, za hodinu, a tady ten dole přímo do peněženky vám hodí 7,91 rublů. Jo, tady to. Takže tady máte nějaké referály, vidíte, že hraje to chvilku, žádnýho referála, vlastně žádnýho spoluhráče nemám. Kdybych měl nějaké spoluhráče, když tam robím jednoho, tak je od něj, co bude vlastně
Právě vajíčka, chvíli 30%, a potom už 10, 5, 5, a potom už jenom 250 vajec za týden. Jo. Nebo na IPNSu, 250 vajíček na IPNSu a potom už nic. No, takže, když takhle vezmeme, potom se to snižuje, potom dostaneme do těch 250, když se někdo podle mě zaregistruje, tak jenom těch 250 vajíček dostanu a nebude mi vydělávat vlastně, když tam budu mít jednoho, to mi bude vydělávat pořád 30%. Podle mě, jako mě plus, jo, potom 10, 5 a 5, tady to vidíte, potom napsané. No, pokud si můžu dovolit, nahodně tam nějaké tady ty moje odkazy, jo, a abych tam měl nějaký aspoň referál, aspoň 5 referálů, abych měl, jo, abych nebyl nulé, když se vás můžu poprosit, abyste se zaregistrovali třeba po jednou, potom tady to odkazy, ty svoje, co budete mít, jinak číslo, tak si můžete nahodit na Facebook nebo kam chcete a co vaši známí na to zaregistrují a budu vám vydělávat taky. No, toho se opravdu nebojte. Tady právě to vidíte, že pokud se ti lidi zaregistrují, tak tohleto, jak vidíte ty čísla, tak od té hry dostávají rubl. No, takže to první místo.